Edgar Allan Poe musí být jedním z mých nejoblíbenějších autorů a myslím si, že si zaslouží i menší zmínění v top 5. Pokud tedy hledáte něco, co si přečíst, určitě se vám bude tento list zamlouvat. A pokud neradi čtete, audioknihy jsou věc a některé příběhy byly i zfilmovány. Takže žádné výmluvy. Tady je top 5 nejlepších příběhů Edgara Allana Poea. A žádný havran. 5. místo, Sud vína Amontillského. Tato krátká povídka obsahuje pro Poea klasickou zápletku, točící se okolo dvou přátel, kteří spolu mají spor, který vyvrcholí až k vraždě. Příběh je vyprávěn z pohledu vraha Montessora, který byl již několikrát podveden jeho známým Fortunádem. Avšak poslední urážka jeho směrem jej dostane do bodu, kdy se Fortunáda chce zbavit na dobro. Zneužije tedy Fortunádovi znalosti vína a naláká jej do svého vinného sklepa, kde se vražda má stát. 4. místo, Zrádné srdce. Příběh se odehrává z pohledu mladého sluhy, který slouží starému muži. Sluha několikrát zmiňuje slepé oko starého muže, které mu připomíná oko supa a postupně již jeho pohled nedokáže snést. Rozhodne se proto, že nejlepší způsob, jak se nezbláznit, je se starého muže zbavit. Proto jej uprostřed noci zabije a jeho ostatky schovává pod podlahu. Výkřik při vraždě ale slyší sousedé a objeví se policie, která se ptá mladíka, co se stalo. Postupně se ale ukáže, že největším nepřítelem tohoto vraha není policie, ale jeho vlastní vina. 3. místo, Jáma a kyvadlo. Jáma a kyvadlo je po Havranovi snad nejznámější prací Edgara Allana Poea. Zachycuje pocit bezmoci a strach člověka, kterého inkvizice odsoudila k smrti. Příběh poté popisuje, jak se ho inkvizice snaží zabít, avšak neúspěšně, a poté přichází na scénu již nám známé kyvadlo, které se houpe ze strany na stranu a postupně se přibližuje k odsouzenci. Pokud jste ještě tento příběh nečetli, nechci vám prozradit více, ale mohu vám zaručit, že pokud jste fanoušky klasického hororu jako já, určitě si tento příběh užijete. 2. místo, Maska červené smrti. Mor zasáhl zemi a lidé umírají, avšak bohatý princ Prospero se rozhodl ochránit sebe i své bohaté přátele, zatímco ostatní venku umírali. Jeho klášter byl vybaven zásobami a mohl začít obří bál, zachycující zhýralý a bezohledný život prince. Po zábavě a pohoštění nastává čas hodnotit masky hostů. Když ale zazní půlnoc, objeví se další host, který má masku odpudivou. Je to maska červené smrti. Prospero je zlobou bez sebe a spěchá k hostu, avšak ten není pouze obyčejným člověkem. 1. místo, Zánik domu Asherů. Mé nejoblíbenější dílo od Edgara Allana Poea vůbec je Zánik domu Asherů. Perfektně zachycuje jeho styl vyprávění a gotického hororu. Když vypravěč obdrží dopis od svého přítele z dětství, Roderika Ashera, zjistí, že jeho přítel trpí silnou mentální rozrušeností a doufá, že přítomnost jeho přítele mu přinese klid. Když přijede, zjišťuje, že jeho kamarád je na tom hůře, než očekával, a jeho těžkost na duši přichází z faktu, že jeho jediná sestra umírá. Pokud nechcete číst, v popisku videa najdete úžasnou animaci se skvělým dabingem. Já doufám, že vám toto video přišlo zajímavé, protože pokud ano, budu rád, když dáte like, napíšete komentář, budete sdílet anebo odebírat. Taktéž můžete zmáčknout ten malý zvoneček, který vás upozorní pokaždé, když vydám nové video.